Takže čau lidi, já jsem Pardusa, já vás vítám u dnešního takového toho zase random toho pouličního vlogu. Jsem se přeřekl, já pořád jsem si říkat randomový. A já nechci nikoho kopírovat. Víte? Jo, dobře. A dneska jsem byl kupovat něco nového, čím teď natáčím. Jo, je to nový stativ Hamastar 61. Úplně super stativ. Fakt se myslím dobře natáčí všechno. Žádný problém. Prostě. To je můj byt. Náš byt. Ještě bydlím u rodičů, no to je překvapení. Takže teď mám takhle jakoby na hrudi, takhle úplně. Je to epic, já se s ním jdu projít ještě. Stál 459 korun. Jsme s ním byli s lesníkem jsme byli pro tenhle stativ, takže může se navolit až myslím, že se může až do 153 cm, takže což je celkem i dost, jako. Že pro nás to stačí, protože máme 160, takže to je OK. Tak jo. Tady je můj bratr. Pozdrav. Tak jo. A ten kouká. A já tady právě renderuju video. Můžu plnou recepty, super. To nevidíte. Je to video z GTA 5, takže určitě se těšte. Bude to GTA 5, nebude to online, GTA online. Byl jsem u lesníka a tam jsme natočili ještě GTA 5. Protože už má Evermeedy, to vám ještě neříkal, ale vy, co jste tady na tomhle druhém channelu vlogovém, tak to víte. Tak to budete teď vidět. Super. Dneska jsem byl kromě té Alzy, jsem vlastně dneska nic nedělal. Jsem seděl doma, PCčka. Takže tak, ten stativ je celkem i těžký, jakože pro dělá celkem problém ho udržet takhle dlouho v ruce, úplně jak pistol. Ale já jsem dřív kameru vlastně držel Počkejte, ono je to celkem dlouhý, ale já to držím. Tak. A vlastně kameru jsem držel dřív za tenhle. Kde je tenhle stativ? Patriku, nevíš, kde je ten malý stativ? Co někam dáváme? V té taštice. Je to možný. Jo, tady je ten kripl. Tímhle malým stánkem jsem to držel. Jako, porovnejte to prostě, že tímhle malým stánkem, jo, mám se hubou tady. No tak jakože, když tam roztáhnu 3 nožičky. Už já teď nějak nedám. Takhle s jednou rukou, jo, dám. Je to levá. Levou moc nejde věci udělat. Zase jsem na balkóně. Zde je nejvíc světla. Krásný západ slunce dneska. Fakt musím dále čumět na tu zasranu. Já vám to nechci ukazovat, protože byste pak viděli, kde bydlím, a to nechci. Protože se to dá určit. A to každý zná, že co se tady staví. Je tady celkem dost velký barák naproti nám, takže je to nechutný, co postavili, a ten majitel asi nebyl normální, protože on místo cyklostezky tam postaví prostě barák. Já nebudu ukazovat. Ale dneska je teda pěkně. Pěkný západ slunce, tam je ten barák. Musím otočit takhle, to je jedno. A nebyl vidět. Super, tak jo. Takže tímhle stativem jsem prostě to držel takhle za to. A ono to někdy taky skřípalo, ono to dělalo prostě tak skřípalo prostě někdy a takhle. Takže s tím jsem právě že moc nebyl spokojený, že to je stativ od mýho projektoru, takže to není moc OK, takže jsem si prostě jsme se složili a koupili jsme si prostě tenhle stativek, no. Trošku větší stativ, ale to je jedno. Tak jo, tak já se vám pro tento pouliční vlog loučím, teda po domovský vlog, který jsem doma. Tak jo, a zatím čau.